Zdar z lidí, zdraví vás opět Timmy a vítám vás u dalšího dílu. Od minulého dílu se to tu docela změnilo, hrál jsem docela dost za kamerou. Ale ty dělám, tak jsem trošku prozradil. Takže první změnu, co jsem dělal, jsem si nainstaloval tu minimapku. Tak si všimněte, že vpravo nahoře mám, označil jsem si domov, jsem ztratil. Pak tam vzadu si toho další majte zatím. A za další, tak co jsem udělal? Takže šel jsem na nějaké krávy, udělal jsem knížky, sugarcane jsem zasadil. A udělal jsem jednu největší změnu. A to je, že jsem si tady, nebo kde to bylo? Dělal takovou chodbu a právě tahle chodba bude náplní dnešního dílu. Takže a my se tam vydáme. A my si vlastně můžeme zkusit ještě něco enchantovat. Vlastně, ne, to melu. A v dnešním díle si uděláme ještě enchant. Ne, já nevím. Jo, uděláme si enchant. Tak jdeme dolů. Počkejte, je to málo stvícený. Se na to těší, až vám ukážu. Našel jsem hodně emeraldů, no tak hodně jako, nevím, bylo jich tak 5 asi. A zase, když jich najdete takhle, takže tady máme hnedka první věci. A tady je první věc. Takže máme to takhle zlato. OK. Jiného nikdo není? Nekopl párkrát do toho a nebyl by tam díl. A na svou obranu, jako, kdybyste říkali, že jsem nějaký cheater, já mám něco na hledání, tak já prostě chodím a čas od času kopnu, nikdy nic nenajdu, nikdy se to podaří a dojdu třeba dia. Tak, ale teď už tady k věcím. To uhlí tam zatím nechám, protože jsem si natížil, ať jsme se nezdržovali, protože máme málo času, díky těm fakt skvělým 15 minutám. A pak už já budu nahrávat i 35 minutová videa a to už bude lepší. Takže tak. Dívej se tam. Dívej se tam. Třeba tam něco bude a to přejdeš. Bečky. Oh no. Nic. A tady je fešák. Jsem se díval, jestli se nachází jenom jedny asi, že? Protože je tu prostě jenom jeden. A tak ho vytěžíme. A můžeme jít. A další emerald a redstone, potom vytěžíme první. Ačkoliv teďka nevím, čemu mi bude redstone, teda emerald, když nemám ani vesničany, ale asi půjdeme najít. No tak v tomhle díle rozhodně ne. Uhlí. Takže náplň dnešního dílu bude tady tohle. Ale co ještě stihnu moc rychle. A to si nemyslím. Uteče jako bude. Neuvidí. Lapis. Jeden. Děláš to? Nic to nějací. Tak asi už vidíte tohle, tak jsem našel dia a označil jsem si to. Sice bych to našel i bez toho označení, ale
Nejvíc mě to lákalo označit. Jsem takovej. Ta minimapka mě lákala kvůli tomu, abych se pořád nesrácel, protože já jak někam zajdu, hnedka už potom jsem tracený. Hele. Aha. Pojďme. A já teďka vytěžím jenom v uvozovkách jenom raz, dva, tři, čtyři, no takže všechny tady. A tam v té druhé, jo, je tam druhá, dobře. Vytěžím pouze, a já už to vytěžím všechno, už na to kašlem. To vlastně není nějak moc o jeden ten, že? Lepší než nic. Lepší mě 7. Tam jsem nebyl. Dobře, tam jsem nebyl, to znamená, že tam půjdu. No, to jsem si pomohl pěkně. No, ještě nejdřív vám ukážu tady ještě něco. Takže zatím máme na kontu 2 emeraldy. To je poprvé v životě, co jsem našel tak volně emerald. Jsem ho našel jenom nějak. Ne, já jsem ho vlastně nikdy nenašel. Já jsem vlastně si ho koupil od vesničanů. Tak to bylo. A já bych se potřeboval docela najíst. Tak 3 emeraldy máme. Nevím, já myslím, že je to docela pěkný na to. Že tam ještě budou asi. Ne. A co? Hej. OK, 4 emeraldy. To nás ještě čeká tady. A tam? No tak to už jsem zapomněl. Nebo je to vlastně? Já mám ale FPS nějak. Takže by se z toho emeraldu dali vyrábět nástroje. Mám 6 emeraldů. Což je parádní. A iron jsem samozřejmě těžil, akorát teď nevím, jestli jsem tento zrovna. Au. A tady už není nic. Tak můžeme jít. Oh shit. Pojďme. Asi se ptáte, proč nevytěžím to uhlí, ale já vytěžím tady tenhle redstone a půjdeme se podívat do té velké cavey, protože nám zbývá čas. Jo, já těch 15 minut nevysnáším. Nebo, tam ještě ukončíme dneska. Gold hnedka nám přivítanou, to je pěkný, ne? Sice pěknější vybuildy, ale to teďka nebudeme řešit. Ironak. Tohle rozhodně dnešní díl nebudeme. Takže nějak. Hele. Emerald. Ale vy nic nevidíte a je to pěkně hnusný. No tak vidíte, mám 7 emeraldů. Uvítávají u nás tady goldy. Ale vy asi nechcete vidět tady tohle boční, ale asi chcete vidět tam to další, tak jo, ale já vás chápu, ale já jenom tak chci podívat se, jestli by tady třeba něco nenašel. Tak třeba, já nevím, odejdu a bude tady ležet dia, ne? Ale, já za kameru. No, aspoň nedostanu. Proč to těžíš krumpločem? Hopla.
Dobře, ztratil jsem minutu. Mím. OK, zapomeneme na to. S mým chováním pitomým. Hop. Chtělo by to dia a dia, víč creepře. Dia. Já chci dia. Hele, další emerald. Dia? Ne, mám 7 dia u sebe. Kdybych umřel, to by byl fail. To by byl takový hnusný fail. Chtěl jít pro emerald, zavalila ho láva. Zatím zlatíčku, no. No, to si děláte srandu už. Ale já mám hlad. Než Minecraft. 9? Oh shit. Co to má znamenat? Vlez tam. Proto. Víte někdo, proč se ty diamanty tady tak... Já jsem v Extreme Village? Aha. Tak nejde mi to jasné. Co to je? A jich tam ještě spadl, jsou schopný teda. Jo, zdělám strandu, co si dělám? Víška? 11 dia musí být. Dám si meč, abych se mohl bránit. No, nestihneme to dneska. A to tak, že to skončíme úmrtím, ne? To bude hard. Dia! Ale teď jsem ho zaučil se všetkýma dia do hlavy. Takže se nám to podařilo, pěkný konec. A to znamená, že ještě jsme pěkné háji, protože... Ne. Skeletrone. Ne. Já to říkal. My jsme pěkné brindě. Takže... Co to je? Lágy? Aha. Takže to je pro dnešní díl všecko. Já se omlouvám, že to končí failem, ale... Tak aspoň jsme našli nějaké dia a doufám, že mě ty dia, co se nespadly do lávy. No, tak to bude ještě hodně. Hodně smůly určitě mě čeká. A jestli mě to všechno spadlo do lávy, tak můžeme jít úplně na čisto zase. Takže doletím domů. Ne, nebudu letět domů. Kdybych se přepl na Peaceful, tak bych byl v pohodě, ale já přepínat na Peaceful nebudu. Takže je to blbé. 5 minut, aby se mi nespawnuli. To tam doletím sice v pohodě, ale já potřebuji nějaký kamenný krumpáč. Já jsem tam tak to prokopal, ne ještě, ale zase bych spadl do toho, ne? Takže to už je dnešní díl opravdu všechno. A takže já se s vámi loučím a u dalšího dílu zase čau.